Dobrý večer, nebo spíš podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poprvé paní poslankyně SPD a členka zdravotního výboru, paní Karla Maříková. Já vás, paní Maříková, zdravím a přeji vám dobrý večer a doufám, že budete s tím naším povídáním spokojená. Dobrý večer vám i vašim posluchačům. Já už jsem tady uvodil, že jste členkou zdravotního výboru a zítra by se měl projednávat poměrně dosti kontroverzní zákon o ochraně veřejného zdraví, který vzbudil v naší veřejnosti velký ohlas a dokonce se na kvůli tomu projednávání a na jeho nepřijetí chystá nějaká demonstrace, snad přímo ve Sněmovní ulici, nevím. Takže jak vy se díváte na tento zákon a pak si budeme povídat o jednotlivostech. Jako v globále, když jste ho projednávali, jak se vám ten zákon líbil a v čem je dobrý a v čem má nějaké závady nebo vady? Tak my máme trošku štěstí, že si dneska můžeme o tom povídat a zítra se to bude projednávat. Je to tak, aniž bychom to spolu plánovali, tak to tak vyšlo. Ano. A máte pravdu, vlastně vláda ANO a sociální demokracie se chystá už opět, musím říct po třetí, naposledy to bylo v pátek, protlačit v legislativní nouzi. To je vlastně zkrácený proces, kdy se to během toho jednoho jednání celé schválí, schválit novelu zákona o ochraně veřejného zdraví. Její projednávání bylo v pátek, ale i minule díky hlasům SPD zastaveno. Po tom tlaku veřejnosti došlo k tomu, že v té původní, úplně v té původnímu návrhu, který předkládal tehdejší ministr pan Arenberger, je nyní vypuštěna ta diskriminující část, která měla vlastně krátit ústavní práva občanů a měla omezit jejich účast na veřejné nebo soukromé akci pod podmínkou očkování nebo prodělání covidu nebo prokázání se negativním testem, tak jak je to vlastně nyní, ale mělo to být zakotveno do toho zákona. Ale to, co tam zůstává v tom zákoně, že tam skrytě zavádí COVID pas. Ono to tam není napsáno vyloženě doslovně, je to tam schováno pod názvem certifikát, který má být opět vydáván osobám, o kterých jsou vedeny údaje o zase o očkování, buď nebo prodělání toho onemocnění, a nebo pokud bude mít výsledky vyšetření na přítomnost toho viru nebo jeho antigenu. Jo. Vláda argumentuje tím, že vlastně ten COVID pas umožní snadně cestovat lidem. On trošku zneužívá vláda toho, že my se nacházíme v současné době před letními dovolenými a chce lidi vlastně tím přimět, aby se očkovali a aby byli svévolní k tomu, že se ten COVID pas zavede. On je to projekt Evropské unie. Ale je to nesmysl, já sama ze své vlastní zkušenosti, jakož jsem členka nebo předsedkyně OBSE, jezdíme monitorovat volby, tak jezdíme monitorovat i celý ten rok, co je pandemie. A cestovat můžete dneska i bez toho COVID pasu. A akorát se musíte nechat otestovat a laboratoř vám musí vydat potvrzení, že máte negativní test. A to, že ta destinace v současné době neakceptuje to, že jste třeba očkovaný a máte nějaké to potvrzení o očkování, to není problém, že nemáme COVID pas. To je problém té destinace, že prostě ona akceptuje v současné době jenom to očkování, ten PCR test. Kdyby si to ty destinace nastavily tak, že budeme akceptovat, když budete mít tady potvrzení o tom, že jste od lékaře, že jste prodělali to onemocnění nebo předložíte očkovací průkaz, že jste očkovaný, tak by ten dotyčný mohl také předkládat na té pasové kontrole, ať je to na letišti nebo když přechází hranice, také toto potvrzení. Ale v současné době to tak není. Státy prostě akceptují jenom PCR test a nemá to nic společného s COVID pasem a proto je nutné se před tou cestou nechat otestovat. Jo, takže tahle vládní argumentace je strašně lichá, zneužívá toho, že lidé to nevědí a opravdu je chce přimět k tomu, aby byli svévolní k zavedení tohoto certifikátu, který by se měl jmenovat jako COVID pas. Jo? Jinak vlastně už dnes si mohou lidé stahovat takovýto certifikát na stránkách očko.uzis.cz. My jsme se v rámci zdravotního výboru dotazovali, jak to, že teda i bez toho zákona si to lidé už dneska ten certifikát mohou stahovat. Pan ministr tam argumentoval tím, že je to na základě mimořádného opatření, ale to nebude platit věčně, proto potřebují
potřebují to ukotvit do toho zákona. Ovšem pak byl dosti rozpačitý z toho, když jsem se ho dotazovala, pokud nejvyšší správní soud, dejme tomu, shodí i toto opatření, tak oni se dozvědí, že vlastně zpětně využívali a porušovali zákon a využívali opatření, které bylo třeba protizákonné. Jo, takže jinak existuje mezinárodní očkovací průkaz, každý, kdo třeba někdy cestoval do nějakých tropů a musel mít nějaké speciální očkování, jako je třeba žlutá zimnice a to, tak ví, že také na takovéto nemoci nejsou žádné speciální certifikáty, že do mezinárodního očkovacího průkazu, pokud ta cílová destinace to vyžaduje nějaké to konkrétní očkování, tak se nechává očkovat, oni mu to potvrdí a on před vstupem do té cílové destinace ten mezinárodní očkovací průkaz předloží. Takže mně přijde určitě zbytečné, aby se tady vytvářel certifikát pro jedno onemocnění, i kdyby žádné jiné nebylo a žádné jiné vám nemohlo ohrozit zdraví a život. Když tady máme mezinárodní očkovací průkaz, který by se třeba pro toto mohl využít a pokud by třeba někomu vadil, že je jenom v papírové formě, tak se může třeba i ten jeho vzhled sjednotit a může se třeba dát do digitální formy, ale opravdu jako vytvářet jakýkoliv něco jako výjezdní doložku pro jedno onemocnění, si myslím, že tady není určitě příčina jenom to onemocnění a je tím sledováno něco dál a něco víc. Ono taky v tom, když říká, že to, co tam chtěl původně pan ministr, bývalý ministr Arenberger nadspat, takže tam není potom po těch protestech. Nicméně, jak to bude s těmi, kteří se nebudou chtít nechat z jakýchkoliv důvodů ho očkovat? Oni budou omezení na svých právech zajištěných ústavou a nebudou moc chodit na některé společenské akce, sportovní akce. A dokonce jsem četl, že ti lidé, kteří nebudou očkovaní a odmítají se i testovat, takže nebudou moc chodit i třeba do supermarketů nakupovat a tam, kde je hodně lidí. Tak jak to teda s tím letím je? Z toho mají nejvíc lidí strach? Tak vláda samozřejmě tímto opatření, z toho to vychází díky tomu, že má nějaké vydané opatření. Kdyby ho neměla, tak nemůže lidem nařizovat, musíte se očkovat a testovat a musíte se prokazovat před vstupem na nějakou akci, že jste očkován nebo testován. Jo. Ve chvíli, kdy samozřejmě pominou ty podmínky pro to opatření, které nebudou určitě trvat věčně, podle mě už i pominuly. A nejvyšší správní soud, nebo popřípadě, pokud by to nebyl nejvyšší správní soud a došlo by to až k ústavnímu soudu, by toto opatření shledal nejen třeba jako neopodstatněné, ale dokonce třeba protiústavní, tak samozřejmě v tu chvíli by vláda nic takového už nařizovat nemohla lidem. Já předpokládám, že k tomu dojde, že buď dojde k rozhodnutí nejvyššího správního soudu, anebo ministerstvo samo dojde k tomu, že už prostě zachází příliš daleko a opravdu pominuli ty podmínky pro to, aby hlavně by je nemohli ani jak vysvětlit, pro to, aby takové opatření už bylo. A nebude to moc nějak vyžadovat po lidech. Problém by byl, kdyby to samozřejmě bylo zakotveno v tom zákoně. Jo? Ano. Což mi i přišlo nesmyslné, aby to tam bylo zakotveno, když nemáte tam nějak specifikováno, tam to bylo napsáno, že když hrozí epidemie. No tak jako když hrozí epidemie, to je takový strašně nespecifický, když hrozí epidemie, jo? Nařizovat, že lidi se budou muset testovat, očkovat a prokazovat se před vstupem na veřejnou akci nějakým takovým potvrzením. Ale ten COVID pas a veřejně se k tomu někteří politici vyjádřili, by měl být právě využíván i pro tyto potřeby. Že dneska se lidé samozřejmě prokazují, buď teda odmítnou podat jakýkoliv vysvětlení, když tam přijde kontrola, protože ten provozovatel nemá právo lustrovat váš zdravotní stav. Ale co se týká třeba těch akcí a to, tak má být využíváno, že nebudete chodit s papírem a budete chodit právě s nějakou takovouhle aplikací COVID pasem a budete tam ukazovat, že jste negativní anebo že jste očkovaný nebo že máte protilátky. Já bych se ještě trošku vrátila k tomu cestování. Já jsem četla názor jedné právničky, která se specializuje na zdravotní právo a ta taky shledává, že i samotný COVID pas je nejen protiústavní, ale jde i
proti mezinárodní úmluvě, protože občané Evropské unie v rámci Schengenu se mohou pohybovat neomezeně a státní hranice smějí překračovat na základě osobního dokladu, takže vám stačí třeba občanka. Ale COVID pass by v tomhle případě vlastně znamenal další omezení toho pohybu a pobytu a další doklad, který musíte předkládat. Takže já si myslím, že těch proti je tam hodně, že v současné době je využíváno to, že se, jak to soudnictví, a v tomhle případě by to muselo jít k mezinárodnímu soudu, takže je všechno samozřejmě zdlouhavé a je využíváno toho, že než by se to projednalo a než by to třeba soud shodil, tak nějakou dobu uplyne a mezi tím prostě stát toho bude využívat. My jsme to mohli slyšet, když tehdejší ministr zdravotnictví Arenberger byl v České televizi, myslím, že to byl rozhovor se Světlanou Witowskou a on tam veřejně přiznal, že si je vědom toho, to se jednalo o opatření, co se týká shromažďování lidí, že si je vědom toho, že to opatření je nezákonné, ale že oni ho nechají být, dokud jim ho nejvyšší správní soud neschodí. Tohle mi přijde naprostý vrchol arogance, že prostě ministerstvo je si vědomo toho, že prostě koná proti zákoně a proti ústavně, ale stejně si na tom trvá. A já si myslím, že by nebylo teda od věci, aby, já jsem to sdělila i na zdravotním výboru, aby jsme věděli, kdo je zodpovědný za tvorbu těchto opatření a těchto zákonů, jestli to je nějaký úředník, ale kdo má tu zodpovědnost, kdo je vytváří. A co jste se dověděli? No, tak pan ministr na to neodpověděl, nebudu jmenovat konkrétního úředníka, který tam kvůli tomu zvýšil hlas. Myslím, že zrovna jsme asi klepli hřebíček na hlavičku, ale je to prostě tak. Vemte si, že co se týká třeba maloobchodu, tak dojde k tomu, že ty živnostníci a podnikatelé budou vymáhat škody po státu a ten stát jim je bude muset vyplatit a půjde to z peněz daňových poplatníků. Takže já si myslím, že veřejnost, nejen poslanecká sněmovna, ale i veřejnost by měla vědět, kdo za tím stojí, kdo je za to zodpovědný. A byly to přece jenom několik důležitých opatření, které nejvyšší správní soud zrušil. A pak takový člověk by asi na ministerstvu zdravotnictví neměl co dělat. To je pravda. Další takový problém, paní poslankyně, je, že teďka se chodí na ty zahrádky. Faktem je, že se lidi odnaučili tam hodně jíst, chodit tam na jídlo, dej si tam kafe nebo pivo. Nicméně se stávají případy, že tam chodí nějaké pracovnice hygienické stanice spolu s policajtama a to je jedno, jestli jsou to městští strážníci nebo státní policisté a protože oni ty provozovatele nemají právo vyžadovat žádné potvrzení a tyhle ty lidé vyžadují na těch hostech, aby prokázali, že mají negativní testy nebo no to jsou jaký ty různý povolení. Ale přitom podle právničky paní Zitek Hamplové je to vyloženě protizákonné, protože já si nepamatuju ty čísla těch paragrafů, já jsem si to nenapsal, z hlavy si to nepamatuju, ale máme tady v našich zákonech, že nikdo ani policie, natož nějaké pracovnice hygieny, nemá právo znát náš zdravotní stav. Náš zdravotní stav má právo znát pouze lékař nebo lékařské konzorcium při nějakém složitějším případě, ale v žádném případě orgány či ne v trestném řízení nebo hygieny. Jak vy se na tohleto díváte, že tady přestupují ty kontroloři, kteří chtějí vyhrožují 10 000 pokutami, jak vy se díváte na to, že oni tady to dělají z pověření vlády, a přitom je to protizákonné. Problém je, že samozřejmě tohle ještě nezrušil toto nařízení nejvyšší správní soud. Jinak já se taky jsem to četla od paní doktorky nebo paní magistry Hamplové, taky si nepamatuju teda ty paragrafy. Ona i radila, že nejjednodušší pro tu veřejnost je odmítnout samozřejmě jakékoliv informace, ano, jak policii, tak hygieně sdělovat. Že oni sice zahájí asi to řízení, ale vzhledem k tomu, že nebudou mít důkazní materiál, tak ho také budou muset pozastavit. Já jsem ten příspěvek dokonce sdílela
a sklidila jsem od některých příznivců očkování značnou kritiku. Ale není to názor teda jenom paní magistry Hamplový. Já jsem četla teďka v Reflexu s panem doktorem Sokolem rozhovor a on na to nahlíží naprosto stejně, že jak hygiena, tak samozřejmě policie nemá právo ty lidi lustrovat a že stát opravdu zachází už strašně daleko a porušuje jak zákony, tak ústavu. Jo, říkám, nejjednodušší by bylo, kdyby nejvyšší správní soud toto opatření zrušil. Ono těch žalob je tam taková spousta, že vám v současné době asi neřeknu, jestli zrovna i na toto nařízení byla podaná žaloba, ale já věřím, že jo, protože jenom na roušky jich bylo podáno několik, jo. Ano, na testování. Ale opravdu za prvý, ten provozovatel nemá právo vás kontrolovat. Hygiena, jak vás bude hygiena, nemá právo vás ani legitimizovat, že jste to vy. Jo, to má právo policie a policie zase nemá právo kontrolovat váš zdravotní stav. Takže já si myslím, že i v tomto opatření vláda zašla příliš daleko a myslím si, že i to je ten důvod, proč teďka narychlo Adam Vojtěch postupně, když si můžeme všimnout, o těch opatření ustupuje. Jo, že oni jsou si vědomi toho, že opravdu, že tam je mnoho žalob, že nejvyšší správní soud bude postupně rozhodovat, mimochodem i třeba pandemický zákon je u nejvyššího správního soudu, tam ho sice podali senátoři, ale taky se očekává, že nejvyšší správní soud rozhodne v neprospěch vlády. Jo, takže to si myslím, že je ten důvod, že se postupně ty opatření rušejí, protože vláda si je vědoma toho, že překročila jak svou zákonnou, tak ústavní pravomoc. Vy jste zdravotník v povolání, paní poslankyně, tak znamená odborník. Já jsem si před tím naším rozhovorem, tak jsem si přečetl podmínky, všeobecné podmínky, světové všeobecné podmínky pro vyhlášení pandemie a já jsem tam zjistil, že tady u nás to vůbec pandemie nebyla. Byla to maximálně epidemie a při epidemii, podobně jako chřipkové epidemii v roce 2018, kdy v období listopad až leden onemocnělo těžkou chřipkou na 600 tisíc lidí v naší republice, přičemž tam bylo na to asi 3 tisíce úmrtí, tak se nevyhlašovala žádná epidemická opatření, nenosily se roušky, které, pak se dostaneme ještě k účinnosti těch roušků a roušek a to. Ale teď tady v rámci té covidové hysterie, a znova opakuji, já nejsem ten, který zpochybňuje covid, je to strašlivá nemoc, já jsem horší snad nezažil. Tak já měl taky štěstí, že jsem jako moc těch nemocí neměl. Ale to, co se tady děje, to už je opravdu vrchol a vůbec se tady neuvažuje na tom, že my tady už rok žijeme v podstatě v koncentráku. Tak já se omlouvám, já jenom jsem vypínala telefon, tak se vás trošku přeslechla ten kontext té otázky. První otázka, teda ten kontext, začátek. Zdali vůbec mají podle pandemického zákona právo tohleto, když to nebyla pandemie. Víte co, já jsem se o tomhle doma dohadovala s rodinou, kteří mi tvrdili to, co vy, a ač já s těmi opatřeními a vším nesouhlasím, tak musím říct, že jsem si to také dohledávala. A ten názor je takový, že pro každé to onemocnění je jiné kritérium. Jo, je jiné pro chřipku, je to takový, jako podle mě se toho využívá, jiné pro chřipku, jiné pro spalničky třeba, jo, kdy se mluví o pandemii. Pandemie když ta nemoc překračuje hranice toho státu, má větší mezinárodní rozsah. Jo. A kdybychom měli mluvit o epidemii, kdybyste si zagoogloval třeba na Wikipedii, tak tam je řečeno, že se počet těch nemocných, kdy je vyhlašovaná epidemie, liší podle toho, jaké je to onemocnění. Jo, to je, přijde mi to strašně, strašně neurčitý, teda. Dá se to podle mě toho i využívat. A zneužít, ano. A zneužít, ano, protože vlastně teda nikde není řečeno, kdy se vyhlašuje
epidemie při covidu. Jo, je tam popsaná chřipka, jsou tam opravdu spalničky, protože spalničky jsou hodně infekční. Když bychom se bavili o tom reprodukčním čísle, to bylo to číslo R, tak spalničky, tuším, že jeden nakažený je schopný nakazit až 7 dalších lidí, jo. Kdy třeba reprodukční číslo se pohybovalo u covidu třeba 1,3, jo, a tak. Že oproti spalničkám není zas tak infekční, ale opravdu liší se to, je tam napsáno, že liší se to podle onemocnění, což se dá teda krásně zneužívat. A druhá věc, která bych rád slyšel na váš názor, to jsou ty, nejdřív jsme nosili roušky, teď to jsme respirátory. Když se podíváte na ty respirátory, tak respirátory byly původně vyráběné do prašného prostředí. A ty roušky také nezabraňují virům. A paní doktorka Peková, mimochodem paní doktorka Peková byla uznána v americkém speciálním a velmi prestižním časopise, teďka si nepamatuju ten název, jako jedna z největších odbornic na koronavirus, a podpořili to minulý týden Japonci v jejich prestižním lékařském časopise. Tak paní doktorka Peková mi říkala, že ty roušky, tehdy se nosily roušky, tak ty zachytějí pouze tu kanonádu, jo? To znamená, když ten člověk kašle a lítají tam ty veliký koule těch bacil nebo těch virů. Ale potom, když ten člověk je v podstatě infikován a neví o tom, tak ty roušky, ty viry v podstatě nezabrání. Ty respirátory taky ne. Jsou případy, paní... Ano, ani roušky, ani respirátory nejsou určeny k tomu, aby zachytili virus. Ten virus je strašně malý. A samozřejmě těmi, jak bych to řekla, těmi mikro dírkami se projde. Co se týká roušek, tak tam to je netkaná textíly, že jo, dvouvrstvá, třívrstvá. Tam si myslím, že to je úplně směšný. Mělo to mít spíš podle mě ten efekt takový, aby jsme si pořád uvědomovali, že tady něco je. Co se týká respirátorů, tak většina výrobců, když se podíváte na ty krabičky, tak samo tam píše, že jsou určeny, že jsou proti prachu. Ano. A že by se třeba neměly používat déle jak 2-3 hodiny. Jo? A když jsme v práci, tak s nimi sedíme třeba, já nevím, 8-10 hodin se v nich dusíme. Jo? A je dokázané, že prostě, že to snižuje okysličení krve, že vám pak klesá a samozřejmě pak vám třeba hrozí infarkt nebo mrtvice. Jo, myslím si, že i ten stav pominul, abychom tady museli nosit respirátory. Já ještě třeba bych měla pochopení, že vláda třeba se teďka bojí nějakého nárůstu, že by třeba vzala společné prostory, jako jsou třeba MHD, že lidem řekne mít doporučení roušky. Si myslím, že vůbec vláda měla víc na ty lidi apelovat a spíš jít tou cestou nějaký jako edukace a spolupráce, než takhle něco násilně nařizovat, protože lidi díky tomu ztratili v tu vládu ještě větší důvěru. Ale samozřejmě to opatření má spíš vliv na to, že dělali někde nějaký pokus, bylo to i jako bylo i video, že vy, když jste prsknu, že akorát vlastně ta virová nálož nejde přímo a jde samozřejmě někde, protože nikdy to nemáte perfektně utěsněné, jde někde kolem nosu, taková přímá. Ale pokud byste se setkal s infekčním člověkem, tak si vemte, není to určitě jenom tím, že na vás ten člověk bude prskat, protože většina lidí, pokud je nemocných a má vyloženě příznaky, tak zůstane doma. A většinou se setkáte spíš s tím bezpříznakovým. A není to jenom o tom, že na sebe teda dýcháte, ale taky saháte třeba na stejné věci, stejné plochy. Jo? To byste se musel pořád jenom dezinfikovat, ničeho se nedotýkat, nedotknout se ani obličeje. Vemte si, kolikrát za den se dotknete obličeje, je to několik tisíckrát. Ano, vím. Jo, takže určitě je to takové spíš podle mě opatření a proto, aby si lidi uvědomovali, že tady ten virus, aby jim spíš to nastavili do hlavy, že mají být opatrní, ale myslím si, že v současné době kor takhle teplém počasí mi to přijde úplně nevhodné a míjí se to účinkem. A úplně nevhodné je to teda pro děti do školy. Já vím, že se to teď zrušilo, že je to povinno jenom ve třech krajích. Ano, teď si nepamatuju teda, jaké kraje to jsou. Liberecký, Zlínský a Jihočeský.
Jo, ale i tak si vezměte, že nějaký, já teď nevím, kde, jaké to bylo město, že tam měli snad 30, teďka je to 2-3 dny zpátky, 30 nakažených dětí. Tak si vemte, jak tam mohlo být 30 nakažených dětí, když děti nosí roušky a musí se každý den testovat. Tak buď asi ty roušky nejsou tak spolehlivé, jak nám chce ministerstvo zdravotnictví říct, a ani ty testy, jo, ty testy jsou antigenní. Děti bývají většinou bezpříznakový a ty antigenní testy, jak sami říkají výrobci, jsou určeny pro příznakové jedince. Takže si řekněme, jsou tak trošku zbytečný. Ale teda v tom případě ministerstvo samo sobě nevěří. Nevěří asi těm svým testům, proto nařizuje, aby děti nosily roušky. Nehledě na to, váš názor mě zajímal, proč lidi, kteří jsou zdraví, tak proč musí nosit roušky a proč ti, kteří jsou očkovaní, musí nosit roušky, když přeci by měli být nenakažení a neměli by být tedy nebezpeční. A co říkáte, ještě druhá otázka na to, že i ministr Arenberger, ale on už to říkal i Blatný, připustili, že i přes dvojí očkování Pfizerem člověk může dostat COVID, ale že to nebude mít tak těžký průběh. Tak co to, na co to očkování je, když to nechrání před tou nemocí? Tak hlavně žádné očkování, a to si myslím, že by lidem mělo být říkáno, vás nechrání nikdy na 100%. To očkování tady je od toho, aby jste neměl těžký průběh té nemoce. Jo, té nemoci. Ale určitě to není, vy se můžete nakazit, i když jste očkovaný, a tu nemoc můžete šířit samozřejmě dál. Pokud by tady bylo zavedeno, že očkovaný nemusí nosit roušky, tak si myslím, že to je už normálně protiústavní, protože by samozřejmě jedna skupina osob byla zvýhodněna. A očkování je dobrovolné, takže nelze zvýhodňovat to, že se někdo nechal očkovat. Pro něj je výhoda to, že se nechal očkovat, a to, že nebude mít teda eventuálně těžký průběh, ale žádné jiné výhody, jaké by chtěl mít. Jako chtěl by být nadřazen nad neočkovanými, nad další skupinou. Ale ono se to právě v podstatě děje, protože lidi, kteří se neodmítají očkovat, tak nebudou smět chodit do divadel, nebudou na sportovní utkání, tam, kde je hodně lidí a tak dále. A nebudou smět chodit do restaurací, teď už je povoleno i vevnitř. Jo? Takže tady si vzpomínám, vy jste podávala návrh novely o tom, aby lidé, kteří se nechtějí nechat očkovat, aby nebyli jakýmkoliv způsobem diskriminováni a sankcionováni. Tehdy to neprošlo, tento návrh, o jeden jediný hlas Piráta. Podle mýho názoru to tak měli spočítaný, aby to neprošlo. A teďka se to ale v podstatě děje. Tak já bych jenom upravila na pravou míru, že lidé, i když se nenechají očkovat, tak smějí chodit do těch prostor, ale musí se samozřejmě nechat otestovat a prokázat se tím negativním testem. Je to z toho důvodu, aby ty lidi byli dotlačeni k tomu, že tohle bude obtěžovat, nechali se očkovat. Ale nemůžeme úplně říct, že teda nesmí chodit do nějakých konkrétních prostor. Můžou, ale podmínka je to, že se musí nechat otestovat. Co se týká toho zákona, tak ano, je to tak, já jsem navrhovala, aby bylo v zákoně o distribuci očkovací látky proti onemocnění COVID-19, aby tam bylo zakotveno, že to očkování bude dobrovolné. Ono očkování jako takové pro dospělé osoby dobrovolné v České republice je. Ale pokud by na vás třeba v současné době tlačil zaměstnavatel, že se musíte nechat očkovat, nebo nedej Bůh by vás proto třeba propustil, tak vy jediný, co můžete, se bránit své ústavní práva. Ale nemůžete třeba vysoudit žádné odškodné za újmu, za to, že vás kvůli tomu třeba vyhodil. Jo. Ale pokud by to bylo najednou zakotveno, tak to v zákoně, tak by mohlo dojít k tomu, že samozřejmě občané by mohli vést občanskoprávní spory, tak jak jsme toho svědky třeba v Americe, a mohli by chtít náhradu škody za tohle, že by byly diskriminovány za to, že jsou neočkovaní. Ono se to totiž děje. Včera mi do pořadu volala jedna naše posluchačka, že se odmítla očkovat zaměstnání a byla propuštěna. Tady bych jí doporučila určitě navštívit právníka,
je blbý, když ty lidi nemají na to žádný doklad, že ten zaměstnavatel propustil z tohohle důvodu, že to třeba nemají písemně, aspoň že je vyzývá k tomu, aby se nechali očkovat. Ale určitě každému takovému jedinci bych doporučila, aby navštívil advokáta a řešil to přes něj a určitě se domáhal těch svých práv. Protože to nebude podle mě problém jenom jednotlivce. Určitě já jsem se setkala, že třeba už i mladé studentky zdravotních škol, kterým je 18, tak jsou tlačeni k tomu, aby se nechali očkovat. Učitelky jim říkají, že budou to mít snazší, když budou chodit na praxi, že se nebudou muset testovat. A samozřejmě ty mladí lidé si to přebírají strašně jinak a ta slečna si třeba to přebrala, takže se musí nechat očkovat, jinak nebude moct chodit na tu svoji praxi. Ale přitom ta učitelka, když pak jako sdělovala, jakou formou jí to řekla, ta učitelka jí říkala jenom, že bude mít tu výhodu, že se nebude muset testovat, ale ty mladí lidé si mnohdy to přeberou úplně jinak a zhodnotí tu situaci. Když mluvíte o testování, ono to šťourání, ti PCR testy, tak já mám od 3 lidí a jsou to důvěryhodné osobnosti, mám potvrzeno, že jim tam byla poškozena při tom strkání do toho nosu až dozadu, do toho nosohltanu, tak jim tam byla poškozena ta fibrilo, já to nevím latinsky. Taká přepážka. Ta přepážka, ta cíťovaná kustička. A dokonce jeden z nich musel navštívit ORL, protože mu potom týden nebo 14 dní neustále slzelo oko. A dostal na to léky a bylo to právě ten odborník ušní, oční, nosní mu potvrdil, že to je důsledek toho neproražení, ale nazvednutí této přepážky. Takže to očkování, teda to testování, to pořád musí absolvovat lidi to strkání do toho nosohltanu, až já tomu říkám do mozku. Víte, problém je, že když jdete na klasické vyšetření, tak vám to provádí otorinolaryngolog, krční lékař, který v tom má samozřejmě praxi, že tu tyčinku někam do toho nosu zavádí. Když to dneska samozřejmě v rámci toho testování to dělá kdejaký laborant té laboratoře, který s tím nemá praxi a samozřejmě těch testů je tolik, že už se to pro ně stává taková jako rutina. Aniž by si dávali pozor. Já si myslím, že by nebylo od věci, pokud dotyčný měl zrovna ještě potvrzení, protože určitě měl z toho pak lékařskou zprávu od takového odborného lékaře, tak si myslím, že by nebylo od věci podat klidně trestní oznámení za to, že mu to porušili. Já vím, že lidé nechtějí zbytečně nikoho napadat, ale jinak se asi bohužel tohoto testování a toho všeho nezbavíme, pokud se lidi nezačnou bránit a nezačnou se domáhat svých práv. Paní poslankyně, a co ty plivací testy uznávají? Všechny tyto testy, pokud se bavíme o těch samotestech, tak to jsou antigenní testy. Ano. Tak antigenní testy, které koupíte v kdejaké lékárně, můžete si je sám udělat, nebo se dělají ve školách, nebo v zaměstnání, tak tyto testy, já jsem se zmiňovala, jsou určeny pro příznakové jedince, takže mají kašel, rýmu nebo nějaké takové příznaky virózy, kdybych předpokládala, že takový člověk teda zůstane doma, protože je nemocný a nechce tu nákazu nikde šířit. Pokud ten člověk je bezpříznakový, je to nějaký nosič a nemá žádné příznaky, tak ve většině případech, a uvádí to i ty výrobci, ten antigenní test to ani neukáže, že ten člověk je pozitivní. Jo, rozdíl je samozřejmě pak u PCR testů, který vám udělají v té laboratoři. I tak si myslím, že takovéhle plošné testování je nesmysl. Vidíme to v těch školách i v těch zaměstnáních, že tam nebyly nějaká velká ložiska, že by lidi byli nakažený, nebo ohniska teda, že by došlo k nějakému záchytu. A mimochodem za to testování, a to je jedno, jestli v laboratořích, nebo samozřejmě v rámci těch antigenních testů, které byly jak školám že školy dostávané, ale zaměstnavatelům propláceny, a ty peníze jdou ze zdravotního pojištění a ty peníze nám budou chybět pak na léčbu skutečně nemocných lidí. Takže mně to přijde jak záměrné vyvádění peněz ze zdravotních pojišťoven. Zeptám se ještě jinak teda. V současné době, když bych chtěl si jít sednout s přáteli na zahrádku do hospody a chtěl bych být poctivý,
platí ten antigenní test, který si koupím někde nějaké lékárně, nebo tam musím mít na to šťourání do nosu? Vy byste musel mít nějakého svědka, že jste si před ním ten test udělal. Jo. Já teda na rovinu říkám, že než bych se pouštila do nějakého takového vysvětlování při nějaké kontrole, pokud bych vyloženě neměla papír teda z laboratoře, že jsem podstoupila ten test, tak bych asi na radu paní doktorky Hamplový odmítla taky. Já taky teda. Vysvětlení, protože ze své vlastní zkušenosti vím, že sice třeba v dobrý vůli člověk leda co té policii chce vysvětlit, ale obrátí se to proti němu. No, samozřejmě. Takže v podstatě je to jenom, a to se za vás zeptám úplně takhle ošklivě, nejsou tyhle ty testy zase jenom nahrávání určitým skupinám, aby vydělali? Já jsem se dočetl, paní poslankyně, že zatímco většina populace světové, populace postižené covidem a lockdowny, já tomu říkám domácí vězení česky, tak přišli o peníze, tak nějakcí miliardáři, kteří si uměli odhadnout situaci, na tom vydělali, dokonce teď jsem četl někde, že nějaký ten miliardář vydělal 30 miliard dolarů jenom na tom covidu právě těmi různými testy. Tak jestliže tohle to není, ten antigenní test není průkazný a oni ani ty PCR testy, které jsou jenom ze 70% jsou jako účinný, tak není to jenom, paní poslankyně, business Big Pharmy? Víte co, i nejen testy, ale i roušky a respirátory jsou jeden velký biznis. Já nemůžu říct, jestli záměrný nebo ne, tak do toho se nebudu radši takhle veřejně pouštět, ale je fakt, že určitě to někdo na tom vydělal a někomu to prospěje. Ten, komu to neprospěje, je samozřejmě ten občan. A pak zdravotním pojišťovnám, které přijdou o peníze a zase na to doplatí ten pacient a ten občan. Ale samozřejmě, jestli je to záměrné nebo ne, to můžeme tady spekulovat, ale určitě je to teď takový biznis, na kterým si určitě mnozí vydělali. A to nejen, říkám, nejen testy, ale samozřejmě i roušky a respirátory a uvidíme, co s tím se ponese dál. Byly to i dezinfekce, vemme si, jak stouply ceny dezinfekcí, že jsem si nějakou malou lahvičku koupil za 60 korun, což byla úplně šílenost. Jo? Takže všechno, co bylo nařízeno nebo doporučováno v rámci toho covidu, tak ze všeho se udělal jeden velký kšeft. Přesně. A samozřejmě kšeft jsou i ty samotné vakcíny teďka. Řekněme si, že vakcíny na chřipku už nešly tak moc na odbyt. Já si pamatuju rok, kdy se dokonce museli likvidovat, protože lidi o ně neměli zájem a bylo jich nakoupeno velké množství. Ale lidé už neměli takový zájem skutečně o vakcínu proti chřipce a je to tak, že i tohle bude biznis farmaceutických firm. Vemte si, kolik je na trhu nebo kolik se zkouší vakcín a nyní, když se k tomu všichni tak staví, tak nyní se protěžuje jenom mRNA vakcíny, jenom vakcíny firmy Moderna a Pfizer, jako kdyby tady žádné jiné nebyly. Já neříkám, že jsou skvělí a že bych o nějakou jinou jako stála, nestojím zrovna ani o tyhle vakcíny, ale vidíme tady ten monopol, že prostě tady jsou tady tlačeny jenom některé ty vakcíny. Teď jste mi nahrála, protože moje další otázka směřovala, proč nesmíme tady mít volbu vakcíny, třeba tu čínskou nebo tu Sputnik V. Protože zatímco jsem četl, že na Pfizer, dokonce Johnson & Johnson je v některých zemích, třeba v Kanadě, zakázáno s ním očkovat. Ale i s Pfizerem, mimochodem Pfizer dostal největší pokutu v historii farmaceutické firmy od WHO kvůli špatné vakcíně někde v Africe, kde tam totálně zničili spoustě dětem život, které zůstaly úplně jako zvířátka. A této firmě nemusím přeci věřit. Proč? Tak já si...
Já si na tu kauzu taky firmy Pfizer pamatuju, že zaplatila pokutu a vesele si jede dál a vyrábí vakcíny. A to, že si nemůžeme vybrat ty vakcíny, to plyne z toho zákona o té distribuci očkovací látky proti onemocnění COVID-19, kde jsem tehdy navrhovala právě zakotvení té dobrovolnosti. A já jsem tam v rámci toho projednávání upozorňovala také na to, že ten nákup těch vakcín bude centralizován ze strany Evropské komise. Ona bude moct jako jediná komunikovat s těmi výrobci, nebudeme v žádná země tak nebude moct činit, ona bude nakupovat ty vakcíny, rozhodne, jaké to budou vakcíny a bude je taky distribuovat. Jo, všichni s tím souhlasili, komunisté se tam tehdy vyjádřili, že si budeme moci jít svou cestou. Já jsem tehdy tam panu Luzerovi argumentovala, ať si to přečte tu důvodovou zprávu, že to tak není, že my vůbec nebudeme jak suverénní stát a budeme se muset přizpůsobit a čekat, jak rozhodne Evropská komise. Všechny poslanecké kluby zvedly tehdy proto ruku mimo poslaneckého klubu SPD. A to je ten důvod, proč si třeba nemůžeme vybrat Sputnik, protože on tady ani v České republice není, protože Evropská komise prostě nerozhodla, že se Sputnikem bude očkovat. Já bych jenom ještě, protože lidé se velmi špatně orientují v těch vakcínách, ono jich je několik druhů. Je to buď inaktivované, nebo živé oslabené virové vakcíny. To jsou ty vakcíny, které známe z minulosti, když se očkovalo třeba proti příušnicím, zardinkám, nebo spalničkám, tuším, že i třeba proti žloutence. A pak jsou to vektorové vakcíny, to je třeba právě AstraZeneca nebo Johnson & Johnson a to je druh vakcín, kde je používání jiný oslabený nepatogenní virus jako vektor nebo nosič. A to je třeba i Sputnik teda. Jo, je vektorovou vakcínou, jen aby lidé věděli. A pak jsou to ty mRNA vakcíny, které jsou vakcíny firmy Moderna nebo firmy Pfizer. A ty jejich nosičem, tam je vlastně jenom část toho viru a tam je nosičem ta bílkovina. Já bych to asi přesně řekla, u těch vakcín je využívaná uměle nesyntetizovaná DNA nebo RNA, v tomto případě teda to ribonukleová kyselina. Podle níž si organismus sám vytvoří vlastně ty příslušné proteiny původce té choroby. Jo. Takže u nás na trhu jsou vlastně jenom ty mRNA vakcíny, anebo ty vektorové Johnson & Johnson a AstraZeneca a ty mRNA vakcíny to je Moderna a nebo Pfizer. Jo, nic jiného tady k dispozici zatím není a Evropská komise se vyjádřila i tak, že do budoucna chce nakupovat právě jenom Pfizer nebo Modernu, takže jenom mRNA vakcíny. Tam ta vektorová, co má někde, teďka nevím, která to má, tak ta používá ale ty z šimpanzů. Přesně tak, když to ten Sputnik to má lidský, ten vektor. Ano, je to tak. AstraZeneca používá šimpanzí, ten adenovirus. Jsou to dokonce. Je to, a teď já vám nepovím čísla, myslím, že to je 26, ale to je jedno, pro lidi to asi není tak důležitý. A Sputnik je speciální v tom, že on má dva ty adenoviry. Jak má adenovirus ten 26, tak má ještě adenovirus 5. Ale je pravda, že oba jsou lidský. Jo, nevýhodou, nevím, jak to má Sputnik, jestli tuto část, která právě způsobuje ty trombózy a embolie, má odstraněnou, ale třeba Johnson & Johnson a AstraZeneca tím mají velký problém, že způsobují u některých rizikových skupin právě trombózy, po případě pak třeba embolie, že se lidem více sráží krev. Ono, nikdo neví, z jakého důvodu to jenom u někoho, určitě na to může hrát vliv třeba u žen hormonální antikoncepce. Někteří lidé ani nevědí, že mají různé poruchy srážlivosti. Mnoho lidí má třeba leidenskou mutaci, což je vyšší srážlivost krve. Tak samozřejmě pak po takovém očkování může být vyvoláno, že ten dotyčný třeba bude mít trombózu a mohl by dostat emboli. Ale samozřejmě já nejsem zastánce úplně těch vakcín, ale nechci je samozřejmě ani hanit. Určitě by u takového pacienta by mělo být nejdřív zjištěno, jestli má nějaké takové predispozice. Já o tom pochybuji vzhledem k tomu, že vím, jak je takové vyšetření drahé, že by každému člověku, kterého budou takovou vakcínou očkovat, by takové vyšetření dělali. Jo, takže samozřejmě každý se musí rozhodnout sám, jestli se chce očkovat,
a jakou vakcínou se chce očkovat. To je prostě každého svobodná volba, jestli do toho chce jít. Já někoho určitě za to neodsuzuju, ale stejně tak by neměl být odsuzovaný ani ten, který se rozhodne, že se očkovat nebude. Paní poslankyně, poslední otázka, co se týče tohohle toho zákona. Zítra o tom máte odpoledne hlasovat. Jak vy osobně a SPD bude hlasovat k tomuto zákonu? Tak my už jsme se dvakrát vyjádřili, že nepodpoříme tento zákon. Nejsme ani zastánci toho, aby se to vůbec projednávalo, ale už vůbec ne v legislativní nouzi, no, protože za nás stav pro legislativní nouzi vůbec není. Vláda se tím snaží jenom protlačit prostě špatné, nepohodlné zákony, aby to měla prostě rychleji schválené. Ono, tento zákon taky je to tím, že od prvního července by měl platit v rámci Evropské unie, takže se spěchá na to projednání. Ale my nejenže ho nepodpoříme, budeme to samozřejmě se snažit jakkoliv blokovat a uvidíme. Jako podle mě by bylo nejideálnější, kdyby nebyl schválen vůbec program té schůze a vůbec by se to neprojednávalo. Ale nevím, jak se k tomu vyjádří ostatní kluby, jak se postaví. Naposledy klub ODS neměl problém s tímto zákonem. Otázka je, jak budou mít další kluby. Špatné je, že v legislativní nouzi nemůžou dva kluby podat veto. Ano, jo? Ano. Nemůžou ten zákon vetovat, když je v legislativní nouzi. Ale říkám, nejjednodušší cesta je bylo neschválit vůbec program té schůze a vůbec ho neprojednávat. Ano, přesně si vzpomínáme, jak se honem v legislativní nouzi schvalovaly církevní restituce, že jo? Je to tak, no. Myslím si, že ta legislativní nouze je až zneužívána opravdu pro zákon, nekvalitní zákony anebo zákony, které vláda potřebuje prostě narychlo protlačit. A druhý zákon, který bych chtěl s vámi projednat do té 8 hodiny v rychlosti, tak to je stavební zákon, který na druhou stranu SPD podpořila. No. Tak ten stavební zákon, samozřejmě každý, kdo někdy něco stavěl, ví, jak v České republice je to zdlouhavá záležitost, musíte podat plno formulářů, trvá to dlouho, než vám to všechno schválí. Ten stavební zákon měl umožnit lidem, aby ten proces byl kratší, aby do jednoho roku měli všechno vlastně od podání až po žádost o vydání rozhodnutí o povolení stavby, aby všechno tohle proběhlo. Díky tomu má vzniknout vlastně jeden velký stavební úřad a ta forma má být celkově jako digitalizovaná. To znamená, že forma podání bude samozřejmě v elektronické formě, bude to fungovat přes jakýsi portál stavební, který vás vlastně celým tím procesem provede, budete tam moct všechny ty své žádosti a ty přílohy nahrát v různých těch formátech, jako je dostupný PDF, BIM, jo. Ušetří to nejen čas, nebudete muset běhat po úřadech, ale samozřejmě to ušetří i pro ty úřady tu rychlost toho vydání toho stavebního povolení. Paní poslankyně, v města a obce mají strategické plánování výstavby a urbanizační plány. Někteří občané a i zastupitelé se obávají, že teď přestanou mít obce možnost rozhodování o tom, co který stavebník tam postaví. Vysvětlím. Vemte si, že budete tam mít vilkovou čtvrť, většinou se sedlovými střechami, všechno, a teď tam přijde někdo, kdo si tam bude chtít postavit konopiště. A tím, že se bude obracet na jeden stavební úřad, tak v podstatě úplně vyruší ten urbanizační plán té obce. A ta obec nebude mít moc to, jako mi žádnou páku na to, aby tam to konopiště nestálo. Tak podívejte se, pokud někdo tvrdí, že ten zákon bere obcím kompetence v procesu samotného povolování staveb, tak podle mě té problematice vůbec nerozumí, protože stavební řízení v České republice není v kompetenci obcí. Je to kompetence státu, takzvané přenesené působnosti delegované na obce, jo, které již pro stát za úplatu
to vykonávají. A cílem toho zákona je, není brát někomu kompetence, ale ten cíl je spíš o technickém řízení, co se týká povolení staveb, aby do budoucna řešil stát, a naopak v územním plánování byla ta kompetence nebo ta práva obcí ještě více posílena. Ta role samosprávy tedy bude novým zákonem, jak říkám, významně posílena. Dnes máme dvě oddělená řízení. Máme územní řízení a stavební řízení. A do budoucna budeme mít jenom jedno řízení. Dnes jsou obce prostě jako účastníci řízení pouze ve fázi územního řízení. A díky novému stavebnímu zákonu bude obec účastníkem řízení o povolení stavby vždy. To znamená, nikdo žádné kompetence obci brát nebude. Znamená to tedy, že debata o tom, že se odebírá tímto zákonem samosprávám nějaká svébytnost nebo kompetence, vůbec nejsou na místě. Ono se jedná o to, že samozřejmě ty stavební úřady, to je přenesený úřad státu, nepodléhají v podstatě rozhodování samospráv. Nicméně podle zákona 368 o obcích ty stavební úřady musí respektovat územní rozhodnutí a musí rozhodovat ty strategické plánování rozvoje těch obcí. To znamená, že i tam je součinnost mezi tím stavebním úřadem, většinou se jedná o jsou to města toho třetího typu, pověřená města třetího typu, tak tam musí být ta součinnost s tím, že ten stavební úřad, tedy přenesený stát, teda jako odpovědnost nebo právo, musí dodržovat ty obcí stanovené normy. To znamená, že moje otázka zní, paní poslankyně, jestliže teď se budou stavebníci obracet na jeden centrální stavební úřad, jakým způsobem bude moct posoudit ten místní stavební úřad v té obci, který musí vycházet z územního plánování a územního rozhodnutí, jakým způsobem se k tomu budou moct vyjadřovat, aby tam právě v té velké čtvrti nevzniknul konopiště? Víte co, žádný super, super úřad nevznikne. Prostě uvědomme si, že dnes máme asi 1300 samostatných stavebních úřadů. A na těch úřadech je asi 13,5 tisíce lidí. A nikdo se nechystá přijímat nějaké lidi nebo něco rušit. Akorát dojde k tomu, že ty stávající úředníci se skoordinují a přeskupí tak, aby mohli lépe a efektivně pracovat. Jo? Takže to, co se tady říká, že vznikne mega úřad, že všechno skolabuje a že se seberou kompetence samosprávám, to vůbec není pravda. Naopak obcím, co se týká územního plánování, se ještě uvolní ruce. A kromě schvalování se na ně přenesou kompetence, co se týká pořizování územně plánovacích dokumentací, jo, do jejich působnosti. Takže není to pravda, že se vemou samosprávám, se svážou ruce nebo se jim odeberou nějaké kompetence a nebo že dojde k nějakému omezení tím, že vznikne jeden úřad. Ty úředníci zůstanou, akorát se jakoby skoordinujou do jednoho celku, ale je to opravdu spíš, jak bych řekla, je to pomluva ze strany těch stran, které nepodpořily ten zákon. Tohle, co jsem teďka říkal, tak to jsou obavy obce, se kterou jsem mluvil s jeho některými zastupiteli, kde jsem byl 16. zastupitelem, takže to nejsou z těch stran. Nicméně to, co jste říkal, rád slyším, protože co se týče složitosti a délky stavebního řízení, jsme byli na 156. místě na světě a až za takovými státy, jako je Bangladeš třeba. Je to tak, že každý, kdo někdy stavěl, ale ono to není jenom, co se týká staveb soukromých, ale víme z vlastní zkušenosti, když se v České republice staví dálnice, tak se nejdřív stát musí vypořádat s různými ochranáři, s výkupem pozemků, že někdo to nechce prodat. Takže díky třeba zákonu, není to o stavební, ale o liniových stavbách, dnes budeme moct postavit dálnici a až
ex post se bude řešit právě tato problematika. Takže myslím si, že určitě ten zákon je potřeba, aby jsme se hli trošku kupředu a ten, kdo chce, jde tady hlavně o občany, kteří si chtějí postavit třeba rodinný dům, že? Tak aby nečekali x let na povolení a mohli opravdu, když už si třeba koupí pozemek a mají projektovou dokumentaci, aby mohli začít stavět. Tak a teďka bychom měli věnovat posledních 5 minut současné politické situaci. Mě by, paní poslankyně, zajímalo právě od vás, jak se stavíte k tomu průšvihu, který postihl Topku. Říkám od vás proto, že vy jste napsala kdysi jenom takovou větičku úplně podle mého názoru nezávadnou o neinvazivních, teda o invazivních druhách, protože tady v České, teda v Evropská unii zakazuje invazivní rostlinné druhy, neevropské například. Jsem se dočetl, že chtějí vykácet všechny akáty, protože jsou invazivním druhem. A vy jste to napsala o migrantech a kvůli tomu vás chtěla policie stíhat. Tak vás nevydali teda. Ale jak vy se díváte na ten malér takového předtím velmi hlasitého a velmi sarkastického poslance Feriho, bývalého poslance? Teď jste mě rozesmál, já jenom ještě úplně na začátek té mé kauze, tak sice mě sněmovna nevydala, ale ten, kdo se v tom trošku orientuje, tak ví, že koncem toho mého mandátu to trestní stíhání pokračuje, že to není jako ukončení případu. Ale aby jsme se teda dostali, ještě máme pár minut poslanci Ferim. Já právě proto, že jsem si sama prošla mediální kauzou a vím, co právě novináři a média jsou schopni vám zlikvidovat život a je jim jedno, jestli to pak bude pravda nebo ne, maximálně vám napíšou nějakou omluvu někde dolů na stránku, což nikdo ani si nepřečte. Tak bez ohledu na to, jaká ta kauza je a co kdo tvrdí, já pana poslance nějak osobně blíž neznám, tak já si určitě počkám na samotné to vyšetřování orgány činný v trestním řízení, po případě, pokud to dojde k soudu, i on říkal, že se bude bránit u soudu, tak si počkám na rozhodnutí toho soudu a uvidíme, jak to všechno je, co z toho je všechno pravda a jak dalece je ta pravda. Jo, takže asi díky tomu, že jsem si sama prošla takovou kauzou, já jsem se o tom bavila i třeba s kolegou z komunistické strany Zdeňkem Ondráčkem, protože ten si taky prošel mediální kauzou, tak on sám mi taky říká, ale vzhledem k tomu, že jsem si takovou kauzou taky nějakou jako prošel, když jsem byl všude v médiích, tak já si taky počkám na to, než budu dělat nějaké závěry. On pak ten člověk, když má tu vlastní zkušenost, tak pohlíží na to trošičku jinak. A říkám, to není, že bych ho chtěla obhajovat, ale vím, co jsou média schopna, jak jsou schopna to zveličit, jak jsou schopna člověku zlikvidovat život, třeba aniž by to byla pravda. Pokud samozřejmě to je pravda, tak já věřím, že bude po zásluze potrestaný, tak jak to stanoví naše zákony. No a pokud by se ukázalo, že to pravda není, tak ač je z jiného politického spektra, který je názorově úplně někde jinde, a já se se všemi jeho názory určitě shodnu, tak si myslím, že by to byl velký průšvih, pokud by to pravda nebyla, protože média by tomu člověku vlastně de facto zničila život, to by na odstěhování pomalu z republiky, to řeknu tak, jak to je. A on už by se nikdy ničeho asi těžko, jako, že by se ničeho domáhal, asi by se ničeho nedomohl. No, říká maximálně nějaké omluvy někde dole v novinách, ale už by to nikoho ani nezajímalo. Takže říkám, já si počkám na to, jak to vyšetřování dopadne, jak rozhodnou třeba po případě soudy a pak budu dělat závěry. A to bez ohledu, z jakého politického spektra teď už bývalý poslanec Feri. Tak díky za ta vaše slova. Protože to byla poslední slova v naší první hodině našeho povídání. My si, paní poslankyně, teď dáme 15 minut přestávku, do 8:45 pustíme si nějakou muziku a zůstaňte prosím připojená tak, jak jste, já si vás tady jenom stáhnu a 8:45 se opět ozvu a budeme se bavit, co se týče dál, co se týče taky otázek našich posluchačů, protože koukám, že už tady nějaké otázky se SMS-kama by to tady svítilo. Takže
Když se tady věc se budu těšit zase naslyšenou, ano? Dobrá, já se zatím vyřídím nějaké hovory. Jasně, tady. Jasně, ano. Uslyšíme se ve čtvrt. Ve čtvrt, ano. Máme po přestávce a já volám paní poslankyni Karlu Maříkovou. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak ještě jednou dobrý večer vám přeju. Také krásný večer vám i posluchačům. Paní Maříková, než dáme prostor vám, vážení přátelé, můžete taky telefonovat na známé číslo do studia Beta na telefon 731 720 756. Tak bych měl ještě poslední otázku tady ze studia na vás a to, vy jste říkala, že pokud vám skončí mandát, ale já doufám, že taková bojovná poslankyně se dostane přeci do sněmovny i do příští sněmovnu, na příští mandát. Tak ano, bavili jsme se o tom v té souvislosti, že ve chvíli, kdy mi skončí mandát, tak vlastně to trestní stíhání pokračuje. Ale i když ten svůj mandát obhájím, tak policie samozřejmě buď může to trestní stíhání úplně zastavit, bez ohledu, jestli ho obhájím nebo ne, ale může v něm pokračovat a v tom případě by musela znova žádat poslaneckou sněmovnu o mé vydání. Znova by se o tom hlasovalo. Tak, tady... Jaký je váš názor, ptá se posluchač, na primáře Reska, který léčil v nemocnici u svaté Anny ivermektinem, který pan ministr, někdejší ministr Blatný zásadně odmítal. Jak vy se díváte, paní poslankyně, na primáře Reska a na to léčivu? Tak já bych určitě nehodnotila pana primáře jako osobu, protože ho vůbec neznám. Co se týká toho léčiva, tak já si myslím, že pokud má možnost lékař pacientovi jakkoliv pomoct, tak by to měl udělat. Ať se bavíme o ivermektinu nebo i o isoprinozinu, jsou to oba léky, které jsou na trhu velmi dlouho. Víme, že nemají žádné extra závažné vedlejší účinky a pokud samozřejmě v nemocnici u svaté Anny viděli, že těm pacientům pomůžou, aby se nedostali do vážného stavu nebo naopak třeba, aby se z toho stavu dostali rychleji a třeba nezemřeli, tak já si myslím, že je správné, že takový lék použili. A mrzí mě, že se setkávám s tím, že v mnohých zdravotnických zařízeních, ač pacienti to vyžadovali, tak jim bylo odmítnuto tento lék podat. A nedávno jsem četla, teď nevím, jaké to bylo tištěné médium, že ho je ve skladech tisíce a že hrozí, že projde a budeme ho muset vyhazovat. Jo, takže mě mrzí, že lékaři jsou někdy tak tvrdohlaví, že místo, aby se snažili opravdu těm pacientům jakkoliv pomoci, ví, že to je schválené, že jim tím nějak neublíží, tak že mnohdy odmítnou. Zeptám se vás, co říkáte na to, že vy jste to řekla, že to odmítají, ale co říkáte na to, že tady celou tu dobu, víc než rok od loňského března, se hovoří jenom o vakcinaci a testování, ale vůbec se nehovořilo o tom základním, aspoň tak to vidím já jako zdravotnický laik. Jestliže máme tady nějakou nemoc, na kterou umírají lidi, tak v prvé řadě přeci musíme hledat, nebo bychom měli hledat, lék na tu nemoc, a pokud takový lék je, tak bychom ho měli aplikovat co nejvyšší míře, abychom zabránili úmrtí těch pacientů. A to se nedělo. A místo toho se pořád jako záchrana vakcinace. Ale ta vakcinace je přece až následný krok. Podle mě by se mělo nejdřív ty nemocné léčit. Proč se to nedělo, paní poslankyně? Tak, ač já nejsem příznivcem v tomto případě očkování, tak vás trošku musím vyvést z omylu. Mnoho nemocí se vymítilo skutečně očkováním. Jo, takže není pravda, že se vždycky hledal lék. Jo, bylo to třeba opravdu třeba spalničky, neštovice, mohla bych pokračovat. Co se týká ale o tom léku, máte pravdu, že zvlášť třeba pokud je tady nějaký lék, aspoň pokud by byl třeba i jako podpůrný lék, nikdo neříká, že to musí být lék, který vyloženě je prokázáno, že léčí. Pokud tady máme aspoň nějaké podpůrné léčivo, tak si myslím, že je chybou, že
vláda, respektive ministerstvo zdravotnictví, respektive pak ty zdravotnická zařízení, že po něm nesáhnou. Třeba u toho izoprinozinu i u toho ivermektinu je trošku problém, že ty léky jsou na trhu strašně dlouho, jak jsem se zmiňovala. A vyrábí je díky tomu, už nemají tu svou ochranu lhůtu a vyrábí je mnoho už výrobců po světě. A díky tomu vlastně nikdo neudělá žádnou klinickou studii, protože by se mu to nevyplatilo. Bylo by strašně drahá a de facto ten lék už dneska může vyrábět kde kdo. Jo, musel by si takovou studii zaplatit stát. Já jsem v této věci interpelovala i Andreje Babiše, protože jsem se někde dočetla od pana profesora Berana, že třeba co se týká izoprinozinu, pan premiér slíbil panu profesorovi, že Česká republika udělá studii na izoprinozin. Ale nakonec Andrej Babiš z toho couvnul. Máme tady samozřejmě mnohem lukrativnější podpůrné léky, jako je teď, já to asi zkomolím, Bamla, nebo jak se to jmenuje, ten lék, takže samozřejmě asi se to vyplatí víc. Co se týká té vakcinace, takže taky bereme v úvahu to, že ač já nejsem a priori proti očkování, ale určitě je to pro farmaceutické firmy v současné době velký zisk a určitě to je výnosnější, než dělat klinickou studii na nějaký ivermectin nebo izoprednozin. Je to tak, máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Šárka z Polabí. Povídejte. Já vás zdravím moc a moc, pane Kapale, i paní poslankyni Maříkovou. Chtěla bych jenom teď na tu její poslední komentář reagovat k tomu očkování. Mně už je přes půl století a očkování, která tady byla, která jsem měla já i která měly moje děti, nikdy nevyvolaly žádné vedlejší účinky, nikdy jsem u nich nezaznamenala žádnou teplotu zvýšenou a tak dále. Takže já si myslím, že není možné porovnávat ty věci, co jsou teď, co byly. Podle mě to nejsou vakcíny, jak jsem se taky dočetla, ale jsou to prostě experimentální léky. A pokud bylo očkování na spalničky a tak dále, tak to tam mělo nějakou dobu, kdy to bylo zkoušeno a tak dále. Takže není možné porovnávat to, co bylo s tím, co teď. A když se hovoří o těch experimentálních lécích a ty byly odmítány, jako byl třeba ten izoprinosin a tak dále, tak nevím, kde je teda potom nějaká spravedlnost, protože tyhle očkování, což já nazvám vakcínami, jako je ta Moderna a tak dále, to jsou rovněž experimenty na lidech a je to samé experimentální. Takže pro léky, které třeba neuznaly, jako byl ten izoprinosin a tak dále, nejsou možné uznat a tyhle ty vakcíny ano. Takže to je můj dotaz jeden. Váš názor na to, pane Kapale, váš i paní poslankyně. A druhou věc, na kterou bych se vás ráda zeptala, teď jsem na Facebooku zjistila, že Volný blok vyzývá, nebo ne vyzývá, ale spíše mluvil o SPD k tomu zítřejšímu jednání v té sněmovně ohledně toho zákona o veřejném zdraví, že nestačí, aby nesouhlasili. Že je potřeba tam udělat více, mluvil tam přímo o komunistické straně a o SPD, že je potřeba více například nějakým dlouhým referátem, nějakým způsobem zablokovat tohleto hnutí, že pokud bude jenom nesouhlasit, tak víceméně jako neudělají vůbec nic pro to, aby ten zákon neprošel. Tak mě zajímal váš názor na to. Děkuju. Dobře. Naschledanou. Tak já děkuji za ten dotaz. Zase bych začala těma vakcínama a těma lékama. Já jsem mu říkala, že samozřejmě ty léky, jak izoprinozin, tak i ivermektin, jsou na trhu strašně dlouho a na to, aby byly indikovány jako léčivo, by musela proběhnout nějaká klinická studie a vzhledem k tomu, že vyrábí dnes už mnoho farmaceutických firm po světě pod různými názvy, tak se to de facto nikomu nevyplatí dělat klinickou studii. Co se týká vakcín, že jsou experimentální, je pravda, dočtete se to i na SÚKLu, že konečná ta fáze bude hotová někdy v prosinci 2023. Je pravda, že to nejsou ty klasické vakcíny, které znáte, kdy byl oslabený nebo mrtvý vir, že jak jsem se zmiňovala, u těch vakcín je využívána ribonukleová kyselina neboli RNA, podle nichž si organismus sám vytvoří příslušné proteiny původce choroby a na tyto proteiny pak vzniká imunitní odpověď toho organismu.
Tyto vakcíny byly využívány především v onkologii, nikdy nebyly využity v tradičním očkování. Já sama z toho důvodu, že mám obavy se očkovat právě třeba těmito vakcínami, nechci a lidem se nedivím, ale je to jejich svobodná volba, určitě nikoho neodsuzuju za to, že se očkovat nechá. Nicméně, jak říkám, můžeme se mýlit, může to být třeba jednou třeba průlom v očkování, ale dneska nemůžeme říct, jaký to bude mít vliv na jak dlouhodobý vliv, jak na zdraví, nebo jakou to bude mít vedlejší účinky ty vakcíny. Ale určitě je to taky pro farmaceutické firmy dobrý biznis a asi to bude třeba i jeden důvod, proč jsou tak prosazovaná je ta vakcinace. Jo. Já nevím ještě, jaké tam byly dotazy? Potom názor na ten, to už jsme ale hovořili, izopinosin a ivermektin, takže o tom jsme hovořili. Tak asi názorově já také musím říct, že sama mám doma izopinosin, ale já jsem nemocná nebyla, takže jsem ho ani nevyužila. Určitě nejsem zastáncem toho, aby lidi třeba brali izopinosin jako prevenci. Vím, že někteří k tomu tak sáhli a brali ho třeba měsíc a stejně koronavirus je ani nepotkali, že to tak řeknu. Takže určitě by si ho lidi měli vzít, až když se setkají s tím virem na tom samém počátku, nemá smysl ho brát jako prevenci. A já jsem toho názoru, že pokud lékař má možnost i jako podpůrnou léčbu budu tomu pacientovi jakkoliv pomoct, tak proč nevyužít třeba izoprinosin nebo ivermektin. Jsou to léky, které jsou na trhu dlouho, víme, že nemají žádné vedlejší účinky. A naopak si myslím, že je trošku chybou, že lékaři k tomu nepřistupují, protože pak si pacienti ty léky schánějí třeba různě pod rukou, objednává si jí z Polska třeba izoprinosin, kde je volně prodejný, jo, ivermektin. Je veterinární léčivo, takže setkala jsem se s tím, že i u veterinářů oni u nich pak žádali. Tak si myslím, že pak dojde k tomu, že lidé ho berou i v množství, v jakém by neměli, jenom díky tomu, že ti lékaři odmítají vůbec jakoukoliv komunikaci na toto téma s pacienty, že to je opravdu chyba. Mě to připomíná trošku problém s alternativní léčbou, kdy lékaři také v tomto směru odmítají s pacienty vůbec komunikovat a mnohdy je to tak, že ten pacient odejde úplně od toho lékaře, svěří se do rukou toho alternativního léčitele a teď určitě nechci všechny hanit, ale jsou mezi nimi i podvodníci. A tady je ta chyba, kdy ten lékař, když už teda pacient něco takového chce, tak ho má mít možnost aspoň třeba pod kontrolou a může s ním ten zdravotní stav konzultovat a provést ho třeba, pokud je třeba onkologické onemocnění, ale díky té zarputilosti těch lékařů, že vůbec na takové téma nechtějí přistoupit, tak ten pacient většinou odchází z té ordinace lékaře, už se tam nevrací. Někdy to může mít i fatální následky. Takže to je stejné je to s tím izoprinosinem a s tím ivermektinem, že lékaři někteří nechtějí vůbec ani připustit ty diskuzi, že by to pacientům mohlo pomoci. A někteří vidí to očkování jako úplnou modlu. No právě. Jinak paní Šárka se ptala na můj názor. Můj názor je jasný, já to tady prezentuju už dlouhou dobu. Kdybych býval měl izoprinosin nebo jeho ekvivalent Neosin Forte, v době, kdy jsem chytil ten virus zatracepenej, tak bych možná dopadl tak jako pan bývalý prezident Václav Klaus, který se nakazil covidem, ale protože měl ty zásoby, tak okamžitě při prvních příznacích a hovořil o tom, začal brát ten izoprinosin tak, jak to tam bylo napsáno, to znamená ty 2000 jednotek třikrát denně a ten covid měl v jeho 79 letech velmi lehký průběh, za 3 dny byly všechny příznaky pryč. Takže já kdybych ten lék měl, tak jsem ho použil, já ho v té době neměl. Já ho dostal později a když už je to rozjetý, tak to neberem, to se musí dávat ze začátku. A další dotaz byl paní Šárky z Polaví na vás, paní poslankyně. Co říkáte na to, že pan poslanec Volný zase vykřikuje něco o tom, že by se mělo obstruovat a my máme všichni v mysli
nebo v paměti to, jak si tam přitáhnul židli a vzal si knížku a četl tam, tak myslíte si, že kdyby se dělaly tyhle obstrukce tak dlouho, že by se ten zákon nepromjednával? Tak víte co, samozřejmě obstrukce je možné vést. Mě to trošku mrzí, že vůbec ten zákon se má projednávat v legislativní nouzi a není možno k němu vést diskuzi, protože ještě než vůbec tohle spatřilo světlo světa, tak já jsem interpelovala písemně pana premiéra a ptala jsem se ho, jak to s těmi covid pasy bude, když navštívil Izrael. A strašně se tam tehdy rozplýval nad tím zeleným pasem jejich, který umožňoval vstup do postupného otvírání ekonomiky v Izraeli. Tak on v té své odpovědi tvrdil, že se ke covid pasům povede široká debata v poslanecké sněmovně ve společnosti, odborníci. Žádná debata se nevedla, máme tady novelu zákona o ochraně veřejného zdraví a najednou jsou na pořadu dne covid pasy. Co se týká schválení toho zákona, vlastně už dvakrát ten návrh, aby se projednával v legislativní nouzi, neprošel. Já už jsem se zmiňovala, že bohužel, když se jedná o legislativní nouzi, tak nemůžou to veto podat dva poslanecké kluby, na to se to nevztahuje. Určitě jednou z tou možností, jak jsem říkala, je neschválit samotný ten program té schůze, která začne v 15 hodin zítra a vůbec by se neprojednal ten zákon. Další možností je samozřejmě vést širokou debatu, pokud nebude omezený čas na rozpravu, což se dá předpokládat, že bude potom právě, co pan poslanec Volný naposledy předvedl v té sněmovně. On to udělal záměrně samozřejmě, aby ukázal, že jeden poslanec může obstruovat. A mnoho lidí ale neví, samozřejmě vy tam nemůžete, potřebujete na záchod taky se napít, nemůžete tam stát, já nevím, 24 hodin. Ale to přednostní právo, kdy vlastně může ten poslanec, když dojde k omezení toho času na rozpravu, většinou to bývá třeba 2x5 nebo 2x10 minut, tak to přednostní právo má jenom jako místo předseda sněmovny, předseda strany Tomio Okamura a předseda klubu Radim Fiala. Takže pokud dojde k omezení té rozpravy, tak všichni ostatní poslanci můžou vystoupit v rámci toho času, který bude omezen. To musí odsouhlasit poslanecká sněmovna a vlastně neomezeně mohou vystupovat jenom ti, kteří mají přednostní právo. Samozřejmě neříkám, že to nelze, my určitě uděláme všechno pro to, aby ten zákon se neprojednal. Každopádně dá se zase předpokládat, že zase ho vláda bude chtít znovu navrhnout. Tak a teď tady máme další dotaz. Já přeštu SMSku, protože paní Šárka měla ještě jeden dotaz a na to právě na tu demonstraci a tady píše Marek od Pardubic. Dobrý podvečer, jsou známé nějaké informace ohledně zítřejšího protestu v Praze proti schválení zločineckého zákona? Díky, Marek od Pardubek. Tak já neznám úplně detaily, kdo všechno to pořádá. Poslední, co jsem viděla pozvánku, tak mi přišla, že je zase od někoho jiného, takže možná je to spojení nejen pana Volného, ale nějakých více organizací. Také jsem četla na Facebooku samozřejmě, že něco má proběhnout, ale nemám k tomu, my to neorganizujeme, nemám k tomu žádné bližší informace, jak to má proběhnout, jestli je to ohlášená demonstrace, aby nezasahovali pak tam třeba policie, že to je bez ohlášky, takže demonstrace byste měli taky ohlásit. Takže uvidíme, jak to proběhne, nemám k tomu žádné bližší informace, asi stejné jako dotazovatele paní Šárka a teď nepamatuju se, přiznám Marek od Pardubek. SMS-ku. Já bych jenom ještě doplnil, já jsem četl zase také někde na mainstreamu, že k té demonstraci vyzývala i velká odpůrkyně očkování Ilona Čáková a informaci jsem dostal dneska, že by se tam měli účastnit bez rozdílu lidé, kteří nesouhlasí s tím covid pasy a s tím omezováním svých práv, takže by tam měli přijít lidé z různých politických hnutí, stran a protestovat společně, protože jde o společnou věc. To je jediné, co o tom vím. A teď je mu další telefonát. Tak dobrý večer, už se na vás dostalo. Dobrý večer, ještě jednou Šárka z Polabí. Jenom ta demonstrace, já jsem na Facebooku zaznamenala, že k tomu vyzýval pan Volný, ale za jakou organizace nevím. Spíše říkal lidem, aby si vzali špunty do uší a tak dále, ale kdo to organizuje, přesně nevím, ale on s panem Bojkem, tuším, tak se tomu vyjadřovali. Tak,
Taky. Já jsem, říkám, nashledanou, já jsem zase, říkám, četl, že tomu vyzývala i Ilona Čáková. Víte, já jenom teďka, mě úplně jedno, kdo to samozřejmě, já nebudu tady pomlouvat pana Volného, ať si organizuje, co chce. Mě jen trošku mrzí, že určitě je dobře, když lidé přijdou a vysloví svůj názor, že s tím nesouhlasí, je to potřeba. Je dobře, že i lidé píší e-maily na poslancům a vyjadřují svůj názor, ač nám to teda ty e-mailové schránky zahlcuje. Ale chci říct, že mě trošku mrzí, že já jsem avízovala ve středu v noci, že ten zákon bude navrhován minulý pátek jako druhý bod jednání. Dozvěděla jsem se to po debatě v České televizi od pana Faltýnka. A trochu mě mrzí, že pan Volný ani pan Bojko, kteří teda si na tom dělají strašnou mediální kampaň, ani jeden z nich v poslanecké sněmovně nebyl. A dokonce pan Bojko se mě ve čtvrtek zeptal, jestli tu informaci mám podloženou, že ten zákon budou navrhovat v pátek. A jestli tomu tak je, takže ještě tu o té informaci věděli z toho mého, z té mé facebookové stránky. Jo, takže určitě je dobře, jak lidé přijdou a vyjádří svůj názor, ale chtěla bych předtím varovat, mám takový pocit, jestli si z toho Luboš Volný spíš trošku nedělá PR-ko. Za prvé a za druhý. Pokud se pamatuju, tak je v platnosti zákon přijatý sněmovnou i senátem a to, že si je zákaz demonstrací 500 metrů od sněmovny, senátu a tak strakovky od těch institucí. Takže jsem zvědavý, jestli to ti demonstranti dodrží nebo jestli budou v bezprostřední blízkosti té sněmovny, což by mohlo vést ke střetu s policií. Tak dá se předpokládat, že to bude třeba na Malostranském náměstí, kde občas demonstrace bývají. Otázka je, jestli to budou mít ohlášené a určitě bych doporučila všem zúčastněným, aby neporušovali nijak zákon, protože ten účel má být takový, aby upozornili na to, že se jim to nelíbí, ten zákon, že má vejít v platnost, že se má vůbec v legislativní nouzi projednávat, ale ne, aby oni pak sami porušovali zákony a obrátilo se to vesměs proti ním. Jo, ten účel to mít určitě nemá. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, už můžeme hovořit. Já vás zdravím, pane Vladimíre, u telefonu Leoš Bučky a zdravím taky Karlu Mařikovou. Taky přeji hezký večer a všechny posluchači Svobodného rádia. Tak co se týče té zítřejší demonstrace, tak ta ohlášená je a je dokonce povolená, co mám informace. A tu posluchačku, co volala přede mnou, tak to je to, že to nepořádá jenom Lubomír Volný, ale pořádají to vlastně všechny ty malé politické strany, i jak jste říkal, a i ta Ilona Čáková. Takže všechny tyto strany se spojily díky této vládě a jdou do toho prostě jako všichni. Takže nejenom pan Lubomír Volný, ale jdou do toho opravdu všichni. A opravdu, co mám informace, tak na Prahu se totiž zítra bude řídit celá republika. Tak jsme zvědaví, jak to tam padne. Vy tam budete, pane Bucký? Ano, já tam jdu, ano, já se budu připojovat, budu nastupovat na autobus tady u Avion Shopping Parku v Brně, protože to je autobus, který bude vypravený z Ostravy a já samozřejmě podám potom veškeré informace, o co jde a bude to opravdu na tom Malostranském náměstí. Dobře, tak nám potom zavoláte. Máte pravdu. Ale jinak to zhromáždění je normálně oficiálně povolený. Jo, aby si někteří jako nemysleli, že to je nějak na černé nebo něco takového. A akorát s tím rozdílem, že dneska, co jsem viděl, tak vláda vydala nějaké prohlášení o nějakých 20 člené skupině zákazu zhromážďování, ale to je vidět, že ta vláda dostala opravdu strach, takže nebudeme to akceptovat, protože pandemie žádná není, žádný hygienická stanice pandemii nebo epidemii nevyhlásila, takže je to postoj této vlády je nezákonný a nikdo na to nebude brát zítra, takže všechno zítra jede na Prahu. Dobře, děkuji. Díky. Paní Maříková, tak slyšela jste. Já na to teď i tady koukám na Facebooku, nevím, teda není tady pořadatel, asi taky říkám, je pořádá to více
více nějakých vlastenecky smýšlejících organizací. Má to být skutečně zítra v 9 hodin, napíšou tady na Malostranském náměstí, takže uvidíme, jak to bude probíhat. Já jenom bych rád, aby tam nebyly nějaké střety s policií, protože to, jak jste říkal správně, to té dobré věci by jenom uškodilo. Ano, je to tak. Tak máme tady další dotaz. Zdravím vás oba. Mám dotaz. Dnes jsou nanočipy, mikročipy, nanoroboti. Není problém při testování zavést ho blízko mostu. Mozku. Lidí je moc a nerostné zdroje dochází. Je známý plán Zlatá miliarda. Dnes plán udržitelného rozvoje do roku 2030. Kde taky chtějí snížit počet lidí? Vráťa z Litomyšle. Tak pán určitě naráží na to, co proběhlo v médiích, že co si v rouškách anebo na těch testovacích tyčinkách, že jsou nějaké, buď to nejdřív nazývali červama, a pak, že to jsou nějaký, já teď neřeknu odborně, jak to je, že jsou to nějaký nanovlákna, které díky kterým by ten dotyčný mohl být ovládán. Já teda nebudu to ani vyvracet, ani teda potvrzovat, já jsem k tomu trošku jako skeptická, ale kolikrát se hoaxy ukázaly, že jsou pravda. Nicméně si nemyslím, že tomu tak je. Sama teda jsem podlehla tomu, že jsem si šla prohlížet teda respirátor a zkoumala jsem tyčinku od antigenního testu, ale nic takového jsem tam nenašla. Já bych se třeba spíše bála toho, že tou tyčinkou je ta sliznice třeba opakovaně drážděná, že může vyvolat třeba nějakou alergickou reakci, ale asi bych se neobávala toho, že vám někam zavedou nějaký mikročip třeba pomocí testu. Ono taky se tam hovořilo o tom, že na těch tyčinkách při těch PCR testech je tam nějaká konzervační látka, nějaký etyl, teďka něco, etyloxin nebo tak něco, nepamatuju si to přesně, a že ta je velice škodlivá právě pro tu citlivou sliznici. Tenkrát tady byl Radek Kotén a ten říkal, že se pokusí dát ty tyčinky do nějaké laboratoře, aby se podívali, jestli tam opravdu ten etyloxin, nebo jak se to jmenuje, jestli to tam opravdu je, aby zjistili, co na tom vlastně je jako konzervant. Bohužel, když tady byl posledně, tak jsem se ho na to ptal a on říkal paní poslankyně, že požádal několik laboratoří, včetně Univerzity Karlovy, a byl odmítnut. Tak to nevím, jestli byl odmítnut, ale já bych asi k tomu určitě třeba při těch testech by bylo zjištěno, že tam třeba ten konzervant, nějaká ta látka může být, kterou se sterilizuje ta tyčinka. Já vím, že se říkalo, že je snad karcinogenní. Nicméně asi laboratoř by vám řekla, že tam je třeba v takovém množství, které vám neublíží, protože se nepočítá s tím, že vy si tou tyčinkou budete vytírat tu nosní sliznici třeba dvakrát, třikrát v týdnu. Jo, takže to je strašně sporný. Samozřejmě pro jednorázové použití vám to asi ublížit nemůže, protože se nepředpokládá, že si budete nějaké vyšetření dělat pořád okola, několikrát v týdnu, ale asi nikdy nebude proměřené, jaký nános té látky ta sliznice zachytí, pokud si opakovaně tu tyčinku budete strkat do nosní sliznice. Jo. Takže myslím si, že v tomhle je to hodně sporný, jinak ministerstvo zdravotnictví, tuším, se k tomu vyjádřilo a ten jejich výsledek byl, že oni nebudou nic zkoumat, protože ty tyčinky jsou na trhu dlouho. Takže jsou důvěryhodné. No, právě, ale oni tady vznikali protože taky jsem slyšel, že jsou karcinogenní. A to tady mám další dotaz. Zdali se při stavebním zákonu budou vyvlastňovat pozemky a právně se to bude řešit ex post. Je to tam takhle, když se o tom mluvila, že se nejdřív postaví celá dálnice a pak se budou řešit majetkové vztahy. To bude, co se týká zákona o liniových stavbách, a samozřejmě díky tomu, že to dnes nebylo možné, tak docházelo k tomu, že třeba tomu příklad zrovna z dálnice z Prahy do Karlových Varů se bude stavět ještě hodně dlouho, protože v té části Karlovarského kraje
je problém odkupem těch pozemků, vlastníci je nechtí odkoupit, takže nejdřív musí proběhnout ty soudní řízení, až pak se bude moct pokračovat v té stavbě. Když to díky tomu zákonu dojde k tomu, tak jak ten zákon funguje všude ve světě, že se ta dálnice bude stavět a soudy to budou, začnou řešit v průběhu té stavby a klidně, jak říkám, až ex post. Ale není tady myšleno, že vám někdo jako sebere pozemek pro to, aby si postavil rodinný dům. Tady jde opravdu o liniové stavby, jako jsou dálnice. Takže liniové stavby se tomu říká. Já jsem myslel, že jsou to dopravní infrastruktura, no tak liniové stavby se tomu dneska zase říká. Všichni se pamatujeme, jak dlouho se tam nestavila ta dálnice kvůli té farmářce, protože požadovala cenu, kterou jí stát nechtěl dát. Ale paní Maříková, jak budou řešit žaloby těch různých ekoteroristických skupin, které, já si pamatuju, na Českým Středohořím dálnice ta strašně dlouho se nestavila, snad 10 let, jenom protože opakovaně si tam koupili kus pozemku, pár metrů čtverečních, tyhle ty lidi, a opakovaně dávali soudu, že s tím nesouhlasí a že tam jsou nějaký brouci, který jinde nejsou a tak dále. Jakým způsobem se bude řešit tohleto, ty soudní ty procesy? To se bude řešit taky až potom. Já nejsem soudkyně, ale samozřejmě, než k takové stavbě vůbec dojde, tak se k tomu vyjádří spoustu orgánů a taky jedním dotčeným je životní prostředí a další související navazující orgány, co se týká životního prostředí, aby tam nebyl nějaký velký zásah. Co se týká opak, že tamhle přijde nějaká organizace s tím, že je tam nějaký vzácný brouček, tak já si myslím, že ten liniový zákon bude řešit i tohle, protože to byl jeden z těch důvodů, kdy docházelo k blokováním těch staveb. Nebylo to jenom samozřejmě odkup třeba pozemku, proto aby ta stavba mohla pokračovat, ale jednou z nich byly i takzvaní, a teď to řeknu trošku hanlivě, ekoteroristé. Ano, já to říkám taky. Takto záměrně blokovali stavby, ač já jsem třeba členkou životního prostředí, také výboru pro životní prostředí, já mám pochopení, proto nechci, aby jsme zničili si na úkor všeho životní prostředí, je to pro nás důležitý. Taky se mi nelíbí, když jedu a vidím, jak se vykácely stromy kolem silnice, které působily třeba jako větrolamy, když byl sníh, a dneska ten sníh je navátý, pak na té silnici jsou tam jazyky sněhové a špatně se jezdí, ale zase myslím si, že všechno má své hranice. Vy jste řekla teďka jednu důležitou věc, když jste zmínila ty stromy. Co říkáte na to, když jste ve výboru pro životní prostředí, že dneska je móda kácet stromy, jak to jenom jde. A tvrdí lesáci, a to mám od Úhul, tedy od pracovnice inženýrky z Úhul, to je Úřad pro hospodářskou úpravu lesů a tak dále, která tvrdí, že oproti před 30 lety máme percentuálně lesů víc, já ale vidím ty lesy vykácené a jsou tam hrozný mítiny a tak dále, ale hlavně, co říkáte tomu, že se kácí zdravé stromy jenom právě kvůli tomu, že jsou vedle silnic, a přitom ty dřevorubci dodnes nestačili vykácet ty kůrovcem zničené lesy? Tak ono je to trošku odlišné. Co se týká kůrovce, tak samozřejmě tam, oni dneska se mluvíme i o tom, že je to rozhodnutí, je to názor teda jak životního prostředí, tak taky třeba zemědělství, že je nejlepší ten les teda nevykácet, neudělat z něj holinu a nechat ho, aby sám se obnovil a nechat tam toho kůrovce být, protože on už je v takovém rozsahu, že dneska bychom museli vykácet opravdu velkou část lesů, takže nikomu ani nic nezbývá. A ten původní problém byl také v tom, že třeba české státní lesy to měly tak, že oni neměli svoji techniku a svoje těžaře, který by ten strom vykácel, ale museli na všechno dělat výběrová řízení a samozřejmě pak docházelo třeba k většímu napadení těch stromů. Ale co se týká toho kácení u těch silnic, tak to je trošku něco jiného. Tam prostě to spadá pod právo silnic a železnic a
prostě pod dotčený nějaký vždycky orgán, může to být i ve městech, vidíme, že jo, tak ne každý, každý magistrát je, nebo každý, každý městský úřad je takový, že s tou zelení má tak jako trošku řeknu i soucit a s těmi živočichy. Někde vidíme, že to opravdu i ve městech třeba hojně kácej, jo, že vysekávají trávu úplně, jak já říkám, na pankáče, až to je nezdravě, že nestíhá dorůst. Letos máme trošku štěstí, že přece jenom víc prší, takže i když posekají trávu, tak během 14 dnů zase krásně vyroste, ale při těch, když byly ty suchá léta, tak to bylo opravdu strašný, když to sekali úplně na hlínu a ta tráva se neměla šanci ani obnovit. A to samé je to i to kácení u těch silnic, že jo, ta zvěř se tam schovávala do různých těch remízků a to dneska je, nemá tu bariéru, snadno vběhne někam na silnici. Jak říkám, když fouká třeba a do toho sněží, tak dochází k tomu, že na té silnici se tvoří sněhové jazyky a prostě omluvou podle mě není, jakože to je z bezpečnostních důvodů. Dneska nedávno jsme řešili zrovna na životním prostředí, že chtějí kácet i utratí. Samozřejmě tam, kde je to nutné, ohrožovalo by to nějaký ten provoz a bezpečnost těch vlaků, tak určitě tomu se nikdo nebrání, aby takový strom byl třeba pokácen, ale jako zbytečně prostě všechno vykácet, už preventivně mi přijde teda naprosto strašný, vůbec si té přírody nevážíme. A mě to připomíná, jsem nedávno uklízela jedny materiály z jedné přednášky a tam nějaká ruská vědkyně se zmiňovala o tom, že pokud nebude 400 kilometrů od pobřeží, pokud nebude les, tak to naprosto změní klima. Jo, a když vidíme, jak jsme strašně zasaženi tím kůrovcem a každý, kdo se projde po lese, vidí, jaká tam je skáza, jak ty lesy jsou mnohdy, je to zvlášť třeba, co patří soukromníkům, protože někdy získali lidi ty lesy třeba v restituci různě a nemají prostředky ani, aby se o ně starali. Ale říkám, ani české státní lesy třeba úplně, můžeme říct, neobhospodařují ty lesy perfektně. Tak pak člověk, když vidí tu skázu, tak mu je to až líto, jak to vypadá. Je. Mám tady další dotaz, píše Petr. Dobrý den. Paní poslankyně, co říkáte na zákon o povinném objíždění cyklistů 1,5 metru? Mně to přijde teda, musím vám říct, naprostá šílenost si vědět, kdo bude zkoumat, jestli to byl 1,5 metru, kdy jsem objela cyklistu. Na druhou stranu, když je tady takový zákon, tak by teda v zákoně mělo být, že cyklisté budou nosit helmu, kdyby se jim přece něco stalo a nebudou jezdit třeba na kole v protisměru. Jo, takže myslím si, že je to taková zbytečná šikana na řidiče. Já neříkám, že nejsou místa, nejsou řidiči, že jsou třeba ty cyklisti ohroženi, tak ona ta chyba bude asi na obou stranách, jak na straně cyklistů, tak i řidičů. Ale mnohdy i ty cyklisté se opravdu chovají při té jízdě, musím říct, vyloženě nevychovaně. Kolikrát jezdí dva vedle sebe, je jim úplně jedno, že jsou na silnici, že jsou součástí silničního provozu a ještě si u toho třeba povídají. Jo. Takže myslím si, že to je takový zákon, který si moc v praxi nedá aplikovat. Teď si vemte, že pojedete, někde bude plná čára, nemáte možnost teda předjet toho cyklistu a vy za ním pojedete třeba 20 kilometrů, jo, a čeho nepředjedete ho. To mi to přijde úplně šílený, no tak jestli s tím přišla zase nějaká lobby, která zastupuje cyklisty pro to, aby si získali zase něčí přízeň nebo hlasy, jak to bývá, protože dneska ty mnoho těch zákonů je protlačováno různými neziskovými organizacemi. Jo, to vidíme v rámci třeba různých menšin. Jo, dneska, teď nedávno jsme jednali, byl zákon o tom, aby byly odškodněny ženy, které podstoupili sterilizaci, jo, tak mě určitě líto, pokud by to bylo nedobrovolné, ale mám takové informace, že v tu dobu byly všechny ty ženy informované, nebyly to nikdy ženy, které by neměly děti, ale měly už nějaký počet dětí a byly za to ještě i odškodněny, tehdy za to dostaly nějaké finanční prostředky. Ano, a dneska přijde nějaká lobby, něco si vymyslí a najednou proto budeme dělat zákon a budeme někoho odškodňovat, jo, takže nevím, no, hodně těch zákonů jsou opravdu protlačovány různými neziskovými organizacemi.
Ty neziskovky, to je neštěstí. Jinak já jsem dneska četl informaci, že snad ten zákon nepřijde, neprojde senátem, to znamená, že se vrátí do poslanecké sněmovny. Myslíte si, že se tam najde 101 poslanců, kteří by ho přehlasovali, ten senátní, to senátní veto, kdyby to odmítli? Ale to je těžko říct, já jsem byla docela zděšená, jaká proto byla podpora. Jo, docela mě to překvapilo, nebylo to vyloženě stranicky, protože někteří, když to vemu, my jsme hlasovali proti, ale někteří zastánci, někteří třeba poslanci v hnutí ANO byli pro a někteří byli proti, jo. Takže to nemá opravdu nic společného ze stranickostí a najednou se tam objevilo teda plno cyklistů, to mě strašně překvapilo, kolik lidí najednou jezdí na kole a potřebuje tento zákon. Ale uvidíme, no, jestli se najde opravdu 101 poslanců, nebo někteří už dostali zdravý rozum a opravdu jim dojde, že ten zákon je nadbytečný. Jo, protože kdo bude prokazovat, jestli jste někoho objel v takové vzdálenosti, to by to musel mít někdo nahraný. Jo. Většinou kamerový systém máte někde na dálnici a máte ho ve městě a tohle to bude většinou zákon, který by se dal uplatňovat na nějakých rychlostních silnicích, jo, nebo na silnicích druhých, třetích tříd. A chci vidět, kdo tam bude natáčet, že jste někoho objel v takové vzdálenosti. To by muselo dojít opravdu už k nějaké nehodě a muselo by se zkoumat, že ten řidič pochybil. A to podle mě jde i bez toho zákona, že jo, pokud na té vině je řidič a způsobil tu nehodu. Další dotaz. Dobrý večer. Paní Maříková, co říkáte na pana senátora Vystrčila, který pozval na naše náklady zřejmě aktivistku proti běloruskou paní Cichanovskou a ještě ji nazval prezidentkou. Píše a ptá se posluchačka Petra. Tak já si myslím, že u pana předsedy Senátu už jsme zvyklí na ledas, to stačila nám jeho cesta na Tajvan. Jo, takže já si myslím, pokud chce, se setkává s tím, chce, asi jezdí kam chce. Ale další věc je mít nějaký postoj jako představitel státu a on jako předseda Senátu to tak musí brát. Není to jako, kdybych si někam třeba na soukromý pas odjela, ale pokud tam jedu jako představitel státu, nebo pokud někoho zvu jako představitel státu, tak musím vždy jednat v souladu s tím, jakou třeba zahraniční politiku náš stát vede. Tak náš stát vede politiku v souladu s panem Vystrčilem, co pak to je jasné, ale ona přeci není zvolená prezidentka a on ji tak nazývá, nehledě na to, že ji nazýval další senátor Černín podobně. A mně to připadá, to je šaškárna stejně jako s tím venezuelským samoprezidentem Guaidóem, kterého jsem dokonce pan prezident náš zval. Dneska po něm neštěkne ani pes a prezident Maduro tam ve Venezuele vládne dál. Jak vládne, nebo to už je vedlejší, ale ten pokus o to barevnou revoluci se ve Venezuele nepovedl, stejně tak jako Cichanovské se to nepovedlo v Bělorusku. Ale proto to říkám, něco jiného, když si řekne na soukromé schůzce pan Vystrčil s dotčenou osobou a řekne jí paní prezidentko a trošku jiná situace bude. No, když to řekne oficiálně. Ač není a něco jiného, když tak bude postupovat jako představitel státu, přece si něco takového nemůže dovolit. Ale je jasný, že prostě ta určité politické spektrum se nás snaží nějakým způsobem dovést někam, kam třeba ani druhá část zase nechce, jo, té společnosti. Můžeme to tady vidět, že prostě jedna část politického spektra je protirusky zaměřená, ale úplně fanaticky to řeknu. Ano. Dělá proto naprosto všechno, mi přijde. Jo, a vůbec, pokud cokoliv řeknete kladného na stranu Ruska, tak jste pomalu divný agent a jste ještě špatný, že jo? A pokud to řekneme tady z vlny svobodného rádia, tak jsme placeni Putinem. Bohužel. Asi to tak je, no. Tak já nevím, jestli vy jste viděla, já jsem od ní teda nikdy ani korunu neviděla. já taky ne, samozřejmě. Takže to je celkem jasný. Paní Maříková, máme 9. hodinu. Já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělala čas. A věřím, že do podzimních voleb se ještě tady na vlnách našeho rádia uslyšíme
A poslední otázka na závěr. Co hodlá SPD podnikat za akce, samozřejmě v rámci toho, co nám dovolí, ale za akce počítáte s nějakou kontaktní kampaní, nebo se budete spíš přes elektronická média? Tak, jak jste řekl, záleží samozřejmě, co nám dovolí. Já věřím, že už takováto opatření nebudou a že budeme moct vést kontaktní kampana nejenom před volbami, ale dopálně i během roku. Určitě připravujeme jarmark ve krajských městech. Ty posluchači mohli zaznamenat, že jim přišli, nebo ještě teprve můžou přijít v průběhu třeba 2-3 dnů do skránek noviny, kde najdou upoutávku právě na jarmark s českými potravinami. Chtěla bych upozornit, že ty potraviny nejsou nijak dotovány, jsou skutečně českých zemědělců a nejsou ani sponzorováno, to není SPD. Je to cena, za kterou vlastně zemědělci dávají nebo prodávají těm velkým řetězcům ty potraviny. Mm-hmm. To, proč je pak ve velkých řetězcích za tu cenu nenajdete, je proto, že velké řetězce si na ně dávají velké marže. Já dám příklad, že třeba český zemědělec prodává kilo brambor za 2-3 koruny, ale pak nakonec se prodávají v tom zahraničním řetězci třeba za 12 korun a je na nich třeba 300% marže. Mm-hmm. Jo, takže určitě připravujeme takovéto jarmarky s českými potravinami. Jednotlivé okresní města budou objíždět kamiony, budeme mít určitě kontaktní kampaně v jednotlivých nejen okresních městech, ale třeba my v rámci toho Karlovarského kraje bychom chtěli objet i menší města. Jo. Takže určitě se chystáme, že budeme ty kraje objíždět a budeme objíždět i jednotlivá města. Takže doufám, že se dostane tady na Kladno. Tak já nejsem ze Středočeského kraje, ale Kladno je tak velké město, že určitě se na něj dostane. Tak jo, takže díky, že jste si na nás udělala čas. Já věřím, že SPD uspěje ve volbách, všechny cinknuté agentury a ty výzkumy veřejného mínění tomu nasvědčují, takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale hlavně musíme dělat všichni všechno proto, aby nás tady neovládli Piráti a ODSka, protože to by tady byl masakr. To by bylo na odstěhování z republiky pomalu. No jo, ale kam? No, to je těžký. Tak jo. Tak já vám přeju krásný večer i vám. Děkuji za pozvání a krásný večer posluchačům. Taky hezký večer a přeji potom dobrou noc. Mějte se. Naschledanou. Naschle. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s paní poslankyní Karlou Maříkovou a my si teď dáme písničku od Tomáše Ortela a já předám vysílání dalšímu studiu. Zítra ve středu tady budou od 19 hodin oba dva páni biskupové, tedy biskupové Timotej a Metoděj, a budeme si zase bavit o poměrně důležitých otázkách. Takže to je ode mě ze studia Beta všechno. Já vám přeji dobrou noc a ať se vám další pořady líbí. Tam u bedny je nechal plát. Gambler, co zastojí, práci se stydí, odchází k domovu a chce se rvát, a chce se rvát. A chce se rvát. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu. Že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za spám, vrátím za spám, vrátím za spám. Barevný reklamy, slogany, hesla, kdo chce být in, všechny zná. Zacený pod nosy, kožený křesla a z
suchý keci, kdo v kapce víc má. Odcházím znechucen nad vaším stylem, pokryje mý stopy prach. Snad je lepší zůstat chudým debilem, nebo snad pomluvy, zradu a strach, zradu a strach. Zradu a strach. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu, že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za skvám, vrátím za skvám, vrátím za skvám. Já vím, že jednou i mý prachy dojdou, přijdu o práci a byt a černý myšlenky v hlavě se sejdou. Začnu se ptát, pro co mám tady žít. Jedinej recept na tuhle tu díceň, bez přetvářky povím vám. V nartech se objeví tahle ta píseň a slova, že si zas pomůžu sám, pomůžu sám. Tak nasedám, já všem s Bohem dám. Na cestě klikatý zůstanu sám bez obdivu a bez slibu, že se snad po čase, že se snad po čase vrátím za skvám, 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 vrátím za skvám.